jo, jsme tu u dalšího videa, tentokrát komentovaného, ne s hudbou, ale je to zase sloutečka, protože je to prostě dobrý. Prostě to umím. Ne. Zase jsem nejel s honem natáčet, tak jsem prostě sáhnul po tomhle. Jinak doufám, že je mě přes tu hudbu v pozadí a všechno tohle slyšet. Au. Trošku víc nehlasí to, ale... Ježiš, kde to slomec? No, to nevím. Tak však jsem tam hodně řvát do toho. Abyste mě to slyšeli. Ježiš, to nechci. No nesnáším, když furt zdrhaj. Ne, dva do mě. Pojď se. Tak jo. Ale no tak. Počkejte, já to stříhnu a zatím nějak slomím. Takže jsem tu zpátky. Je to slomený, takže v pohodě. Nevím, jestli slyšíte ten hudba a já. Sniper nemám, ještě mu někdo střelil. Tak. No, je to docela lehká hra, ale jinak, co o ní můžu říct. Je to vlastně hra od toho Call of Duty, takže a myslím, že je docela povedená. Užil jsem, to můžu říct. No, je to hodně podobný. Já bych to přiznal ke Counter-Strike a Team Fortress. K Team Fortress, protože tam máte že víc těch modů, tady taky, akorát mi to vždycky vybere deathmatch, což mi to nevadí, ale jestli to kecám, tak mám hrozný skoro 2-3. Takže, no, a Counter-Strike, protože je to úplně samý, jen střílíte po hráčích druhého týmu. Což má na to více hráč, třeba v Counter-Strikeu. Co to bylo? Double kill. To byl. Dám. No je to, zpívat neumím, ale... Proto tu teď nejsme. Jsme tu protože tu běhám kolečka. To ne. Myslíte, že bych měl znovu změnit zbraní? No, může být sranda. Lák. Dobře, jsem zpět, omlouvám se, jestli to nějak, nevím co, prostě něco. A všechno bylo se celý vypnout, ne počítač, a zase to všechno zapnout. Ježišmarja, já jsem zapnout hudbu, tak počkejte, další střih. Takže já jsem to zpátky hodně zabili. Hudba je to taky a mám to jsem to, že já zapomněl tu hudbu. Hej, a jo. Dobře, vůbec nevím, co to říkat už. Teda už můžeme zabíjet a něco k tomu lábolit. Třeba jako umři. Ser! Temně. No, můžete se zatím vychodávat hudbu, zatím se já nebudu mluvit za kecat do toho. Ach jo. Vůbec nevím, co říkat. Třeba můžu čekat, jak to máme. Jak mě Charlie. Ale to se mi to nechce.
Pojďte k tatínkovi. A zem. A dělej UFO. A můžu se dělat na skole taky, že? Tyva 1-2, co to je? Pojďte, nejsi byl lepší skole, ne? Nazdar. Tak. Já už vím, co mluvit. Plán do budoucna a tak. Jsou to různý série, třeba i Minecraft, no nevím, jestli Minecraft, ne, ale klidně můžu natočit. Potom tam je no, nějaké různé další střílečky, které mě napadnou, protože střílečky jsou prostě dobré hry a prostě jo. Ach jo. 3-4 obvykle bývám první. No, moc jsem poprvé na téhle mapě. A nic si, no ty vole, fakt mi to nejde. Ale tam na té mapě mi došlo docela, jak jste viděli. Mrtvej. No ty, už jsem si myslel, že ho nezabiju. No ty vole. Jaký růst, nebo co tohle je? Zvuka? No, už to. A potom nějaký kraviny, prostě co je na internetu, nějaký třeba indie hry a tak, nějaký hororové hry, no a to bylo to všechno. No ne, ještě asi nějaký vlogy, ale to nebudu točit sám vlogy, ale nevím, jestli budou vlogy vůbec, to fakt vůbec ještě netuším. A ty vole, mi to dneska fakt nejde. Asi jsem si měl říct, ale jo, už jsem třetí. To jde. No, jde. No to bych se to nedostal. Já si jsem to nedostal. Aspoň, že když nemám, tak mi to fakt bylo. To bylo dobré nápad jít zapnout, ale... Ježišmarja. Už to jak jsem slabý ještě. No to je jedno. Tak ještě kousek dalšího kola a potom jdeme. No to větnavá mapa, takže bych to mohl střídávat. Ale mít skoro 6-7, ale třeba 16-7. No to asi ne, ale... No, abych skoro třeba 15 ku 5 bych mohl mít, co? Ach jo, no to je jedno. To sem ani moc nepatří, ale no tak. Co to je? Mě nemají rádi. Haha. Dobře, bylo dobrý kill. Se nenechat zabít. A dal si další kill. Tak. To jsem fakt zhrát nechápemo. By si připadlo jako Boris. Já jsem zdeřil. A nikdo nechce.
se mohl nám přežít, ale jsem druhý, takže třetí. Zase opravdu vážně. No ty vole. No, už bych to byl taky druhý, jo. To se schováme, necháme si dobít HPčka. Tady píšu, že jsem lakér. Ty vole. Ty dobrý lakér taky. Ale tak co? Ne, jsem byl to. Já jsem chtěl říct čurák, ale já jsem to stejně řekl. Já už bych to možná mohl ukončit, protože už nevím co mluvit. Ještě si tu zabijem tu bitch. Tak já. Ještě chvíli. Jo, jsem nestihl. No, skoro lepší než mám. No, takže já myslím, že bychom to mohli ukončit. A že se můžete těšit na další videa a... No, to je asi pro dnešek všechno a... No. Ještě chvíli. Ach jo. Dobře. Kde je někdo? Ač.